Hej! Opa Gangnam Style! Ne. Já moje ruce. Seš tam? Křupky. Ne. Time. Sexy pigs. On furt s tím Minecraftem, ty vole. Jo, já udělám opa hovno style. On bude skákat to hovno. Hovno style. Ale bože. Hovno styl. Hovno styl. Hej kámo, 100 FPS. 60. To je hovno styl. No, asi. Hovno styl. Oh. Mám na hově den. Co? Jo, mám na hovno den. Už tam tačíš. Jo, už, ještě jsem nepřivítal lidi. Musím počkat, až bude menu. Opa. Jo, přeskočit to, nechci koukat. Hovno style. Tak jo, tak Kubo, To je hovno ticho. styl. Buď ticho. Já vás tady vítám u Ahoj. Pozdrav. Ahoj. Já vás tady vítám u Battlefielda 3. Vypni to. Je, ale vypni to ty. No tak budem poslouchat ten. Prostě víte co, jako Minecraft style. Já vás tady vítám u Battle 3. Jo. To je hovno styl. Už jsem to jednou natáčel na mém starém kanále, jenomže tam mám hrozně malej hrozně malej, prostě mohl jsem natáčet asi o minutový videa. Takže jsem se rozhodl, že tu hru natočím od znova. Natočím ji na... Když chodíme po ulici, šlapem rádi do hoven. Buď ticho. A než... Ne, já to nevím, to bych si musel Ne, připravit. fakt, ale buď ticho, no natočíme to, budeme hrát na... Když chodíme po Dobrý! ulici, šlapem rádi do hoven. Budeme hrát na easy. Jo. Lamo. No a co, ono to těžký, i tak ta hra. Takže... To je hovno styl. Dobrý. Hovno styl. Víte, ono trošku... Chodím Hej, po buď ulici ticho. a šlapem do hoven. Já řeknu tvoje jméno. Můžeš říct mé jméno. Jmenuje se... Já. se Gangnam Style. Ne, prostě To já vás jo. tady vítám u Battle 3. Jak můžete vidět, 120 FPS jo, je video a 120 FPS. rádi šlapem do hoven. A až budeme hrát, tak budu mít takových 60 FPS, takže bude pecky. Pojedem. Já jsem to už jednou natáčel na mém starém kanále tu hru. Jo. Jmenuje se to Safari 2027. Jo, jmenuje. Tak se tam podívejte. Pane bože, hej. No. Ano, a tohle je úplně epické, jak prostě se, víte co, nemůže chytit. A teď najednou, prc. A udělal. A teď uděláme úplně slow motion, jo. To bude uvidíte slow motion střílení, vlastně nám nebude slow motion. Už je mrtvej, jo je mrtvej. Zemři. Tak jo, je projde. A projdeme, už je úplně v klíčku. Tak, a jdeme. Vezmeme brokovnici. Zombie! Samba! A tohle jsem úplně nečekal, jako víte co. Ečko, mé myš. 96%. Co stahuješ nebo co? Planecajt. Jo, Planet Side, jo. No jo, to jsem se chtěl zeptat, tak jsem si teď jednu novou hru ze Steamu. Je to onlineovka, jmenuje se to Planet Side, takže bych to když tak natáčel potom. Asi jo, to budu natáčet, protože víte co, jako je to hrozně dobrá hra. Takže jsem si rozhodl, že to natočím. No, to je dobře, to je dobrá hra. Ne, ale lepší je Baletran, to asi natočím Baletran, pár videí.
Tak jdem. K zemi, skrčit. A co? Nezávidím mám Betla 3 a ty ne, vole. Skrč se. Skrč se. A jo, necháme si tohle, skočíme do vlaku pěkně a jdeme tam vystřílet všechny. Aha. Mám tady pak i hru Lego Pán prstenů, to by vás taky mohlo bavit. To je velice dobrý. Tam chodíte třeba za Gandalfa bílýho a používáte kouzla, to je přehnaný, jak nevím co. Stejně ne, víš co, ty úplně natáčím epickýho Betla 3 a ty budu natáčet Lego Pán prstenů, ne? No, a teď, to je parchant. Jak mi dobře. Tak. Tohle je vlastně jako to epické... To je co dělá furt pípá, nebo co to je to? Mi kazíš let's play, mi kazíš můj let's play. Nech to, Kájo. Nebo já si udělám... Já úplně vidím, jak tady u toho videa budou popisy. Nenatáčej, kazíš let's play. No prostě. Natočím teď konečně tou draw, myslí to operace Swordbreaker. Vypni to, ty vole. To je hovnostyl. Hovnostyl, když chodíme po ulici, rádi šlapem do hoven. On je úplně vypatlaný, no, bohužel, jako, co byste od něj chtěli, no. Je to člověk, který sedí u počítače a zpívá hovnost. Který jsem se vymyslel. Hej, uděláme parodii na Gangnam Style, uděláme hovnost. To je hovnostyl. Víte co, jako nejlepší český styl, takže to... Hovnostyl. Když chodím po ulici, rád šlapu do hoven. Kájo, nech toho. Proč jako? Protože mi kazíš moje LP. Tak já ti tam pustím Mr. Beana. Ne, jenom to ne. Tak Obama style. Hej, to existuje. Opa, Obama style. What are you gonna tell me what's going on? 18 hours ago, I get a call from Homeland. Ty videa se nějak trošičku sekají trošičku, ale hra jinak pak jde plynulák, nevím co to, proč. Opa, Hitlerstva. Dobrý, hej. Video nepouštěj to hlavně. Ještě ti to zablokujou kanál. Ještě mi zablokujou kanál, přesně kvůli tobě. Ježišmarja, on to pustí, to je Jo, Ty co, fucking montáž, všichni prostě jsou jakože. Jedem v autě, jo. Já on to fakt pustí. Copy that. Yo, does anyone else really not get what the fuck we're doing here? You're being a fucking hippie, Montez. Ale utáhni to trošku, není. It's being a ram, not a rat. They cross the borders, dog. Co je Vašku? Utáhni to, kazíš mi fakt They don't make LPčko. him any writer. Ale opravdu mi ho kazíš. Dobře, no. Jako tebe musím to, udělat to. Aby to bylo hustý, no. Ne, custom. Ale já měl custom všechno ultra. Čapík, maličký krokodýl. 3, copy. Trojči pustou Hitler. Our objective's 20 clicks north. I don't know, Montez. S kým se vyklubal? Čap. Čap, čapy, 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 čap. Čap, čap, čapy, čapy, Je to normální tohleto lidi. Víte, s čím já se bavím? Je nenormálnost prostě, jako to je na doktora, jako, to je fakt na doktora. Proč k tomu není tak? Hlavně se nekoukejte na jeho kanál, je to Mon Studio MC, nekoukejte se na to, ne, koukejte se na to, má hrozně dobrý video. Má opravdu dobrý video, jako tak to se koukněte lidi, jo.
Víte na co se nekoukejte, pokud nechcete dostat to, pokud nechcete dostat zánět očí. Nekoukejte se na Horse 3. Horse 3 něco, já nevím co to je, já s toho bojem to. Gentlemen, Horse Gate Horse něco. něco, přesně. as you know, we're dealing with the PLR insurgents crossing over from Iran. A lot of sectarian tensions. Mawat, away, mawat, away, mawat, away, mawat, away, mawat, away, mawat. Mawat, away, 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 mawat. Please, the PLR involved. You're the quick reaction force, gentlemen. Let's go find our Marines. We're on it. Omgpop.com. Důvodnek jste pije kafe a my musíme jít do bytu, on jste pije kafe, ne? Ty vole. Jaký Kdo? buzeran teda. Happy. Dík, oni mi utekli, co jste dovolil mi utíct. Jsem se přihlásil. Já se jdu napít. A vy jste nepíší, Já se jdu napít lidi. Buď ticho. 4, 5, raz, 2, 3. To je moje heslo všude. Kecám. Raz, 2, 3, 4. Zavináč seznam.cz. V seznam, to se tam fakt jakože přihlásím, no. Do piči, tam nejde seznam. Zavináč. Posraná stránka, vole. V orodu. Padu. Vašku. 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 Halo. Vašku. Počkej. Vašku. Halo? Ach jo. Vašku. Co jsi udělal? Vašku. Vašku. Já mu napíšu. Musím se registrovat. Bla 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 bla. Čo mami? Aku. Dostal jsem nejrohlík. Teď mi spadl na stůl. Heslo? Vašku. Vašku. Už jsem tady lidi, takhle. Jsem zpět? Tebe volám celou dobu. ty Nedávat. Nebo já tě vypnout. Takže, já tady být. Já teď A my mám mít chleby tady u sebe, takže teď k tomu muset ještě jíst. Si dám papu. No. No se žeru při natáčení, já jsem hrozný, a to je jedno. No.
Uhlak 50. Vykopni dveře, tak musím já nebo co? Nebo jim nevykopnu ty dveře. Tak co jako? Tady budu stát? No konečně co? To napadlo to třeba vykopnout, debila. ID your targets. What is this? Já nestánu jinak, ačku. Jo, já jsem to už hrál. No, Ačku. Ne. No, jsi hovna. Wo? protože jsou hnusný. Jo. Ne. A už jsem já to neptal, tu blbost. Dobře, hovna. Kájo miluješ hovna, jo miluji hovna. Kájo miluješ hovna, jo miluji hovna. Kájo miluješ hovna, miluji hovna. Můžu tam Budu snad psát sebe. Ježišmarja, tohle to je tak vypatlané, tady vůbec... Prostě nevíte, jo, konečně to můžu. Big Cross Street here. Hell exposed. Udělal jsi v tom střih, Ne. jak jsi byl pryč. Mohu čekat. Pass. Tak poslouchali Co mě. jsi tam no. kecal? Co jsi tam kecal za nesmysly? Prostitutes. Black. Dělal jsem tam reklamu na sprostý stránky. Tyba YouTube mi to nepovolí kvůli tobě. Já tě zabiju, ty má opravdu, že jo. Teďko Na jaký prostý stránky? Co jsi tam kecal za nesmysly, prosím tě? Not a single Teď jsem ti to říkal. Lejno, I jo. don't like this shit. A Coffin to dostal. Gun! Sniper! Plastic smoke! Who the fuck is he? Get him inside! Come on! Jste zajímavý, že to plné cajce mi se k 98% a už se to nechlo. Jsem to spustil. Nemůžeme hrát spolu. Dobré. Keep shooting! Mě se rozbotali Steam, to tak? Když za chvilku lidí, nestojí Ne, tak něco? Steam ne. Jsi mi poslal celou hru, vole. No na X to je, aha. Jo, načnu se mi to. Mám jít za ty červený, jo, ty republik. Já teď nevím, za jaký jsem. Říkal se za červený. Za červený. My se bavíme o takový hře na Steam, to je Planet Side, to jmenuje. To No to je říkal. celkem hustý, ale. Budu cikát, ne, nebudu Větnamec, nebudu ani tohle. Budu Čech. A nebudu ženská. Haha. Jo, proč se mi to buglo, dobrý, už to povím. Ale foky z cizo. Mi řekni, proč všichni mi berou moje jméno? Takže malá. Jak jsi tam chtěl jmenovat Kája, jo? Ne, jako na Steamu. To je nevím proč, ale lidi, já když tu hru tak ono. Tak to mám nějaký úplně hrozně zpomalený a mám to úplně... Jako... Trošičku se mi to seká, jako nechá vůbec proč, ale ty... Že by ty frapsy měly takovýhle obrovský nároky, jo, to je úplně pecný. On se má ze gránáty. Tak tohle, tak to jsem nečekal, je po mně. Rondule mě sejme zezadu, no, že bych něco řekl, ale nechci být prostý. Second floor! Get away from the fucking floor! Friendly's coming in! Friendly's coming in! Everybody, like that! Tak kde jste? Tak pojďte. Building, floor in parking lot! They're Aha. moving! Right there! Right there! Nemám vás rád, buzeranti. Ne, zase mě sejmul ten buzeran nožem. Pane bože. Tohle je opravdu... Asi dáme střih. Jo, fakt. Second floor!
To to neudělám, tak prostě. A teď si mi tady ukázal nějaká ta No, luka. to musíš dát. To musíš vyplnit. Everybody, like that building the fuck up! Tango's by the building, far in. Ale v té hře, jako já už mě už se načetla hra, jakoby. Tak blbý ty lidi to. What the fuck? Lights out! Contact left! Uzeran vypadni, vůbec jsem nalezán. No hezky jsem... Bojím, babi. Stromečky, skály. Babi zachraň. To jsou parkmanky. Já chci snad update ve hře. Vole. Dobrý, A to co mi to nebude? Nechci. Tak mi dej, ale dej tam víc másla. co, o čem se bavíš? O jakým másle nebo co? Já ti nebudu dávat víc másla nebo cože? Já tady natáčím let's play lidi a on něco dej mi víc másla nebo co? Hej, ale hek, co prostě takhle seká, nikdy se ta hra takhle nesekala. Vždycky mi to běželo úplně plynule ta hra. Hey, buddy. Order must buy. Die. Check your Order quarters. must die. No, Ork must die dvojka je Měla patřená na hra, kájo. No, moc pařba, mě to baví. No tak pro tebe. A nebuď prostě, ještě by to YouTube nepovolí. Debílové. To rozvěsíka, jak prase. A ještě se strašně řve. Tohle prolezeme tak, mám to akurát proběhnout, ale já chci být epický. Takže si to pěkně prolezu. A ta hra. Nebo to proběhnu. Teď já s tou myší nemůžu ani hejbat. Protože jsi hrozně moc epický. Ty. Ani míř. Ani escape mi nefunguje. You weren't speaking Já Arabic? šprdela. Al-Bashir's exporting all-star insurgent talent out of Iran. No, mě You to hear tak nějak seká, ale jsem proč. Musím mít za kompy, hej, tyhle svině. Jak ti řeknu, co mají ty let's playeři většinou za Mi kompy? řek. To do mě střílej, pozrán. Měl má střívu, co mají nemohl. většinou let's playeři za kompy? Oni mají na kompu nainstalovaný emulátor a nahrávají přes ten emulátor. Takže oni tu hru jakoby stáhnou na PlayStation jako nebo na Xbox 360 a pak jim to jde úplně v pohodě. A já bych emulátor rozjel, jenže já nevím, kde ho stáhnout. Cover to cover. We'll draw 'em out. Že máš To jakoby emulátor. emulátor a hraješ jakoby z toho hry na PlayStation nebo z Xboxu. To je emulátor. A oni právě nenahrávají hry jakoby z kompa, ale mají tam emulátor a nahrávají takhle, většinou teda, když mají fakt to. Protože tak to se ti vyplatí, že jo, víc. Hej, koukejte, to jde takhle ustřílet tady ta věc. Mně se to hrozně líbí, tady ustříme třeba květinák. No hezký, klik jsem na grafiku, ale něco mi nečetlo. Takže, Zabitý? jo, tak medium, Takhle. tak love. Řekněme. A prům se pak... To dělá ten... Lighting, Mě to nepotřebuju seká lidi kvůli tomu shadow. Skypeu, jo, protože fakt, když jsem natáčel bez You toho... got eyes on? Jo, protože se ti taky neseká. To říkáš mě, jo? Ano. Co dovoláš? Jako říkat nejlepším let's playerovi. Deploy, jo. Tak dělejte, ať si už tu bazuku a sejmou do. Pojď to jako pokažná šíla, jo. Mám stejný lady. Proč jsem mrtvej? Dáš si prdel, jak tady tomu to může Co mu tak jede? hezky. Mu jede za hru. A jo, to trošku. Tak řekněme, že to dáme ještě na HDčko, jenom. You're the best shot. You see that weapon glint? You Já, Make it count. ten bonbon musím dát pryč, já to žeru s tím chlebem. And you hit him. Pane Do bože. your back blast. Stand by. No, 3, víte. 2, 1. Suppress it! Hej, ty není hande! Boa, co to bylo? Tam není ani HDčko. We good? Mori. We're good. Let's go find this. Mám stůl od másla. Hej, ty jsi moc jdeš. Je tady nějaký jiný sniper ještě, nebo co? Co mu zabil?
Sure No. thing, Doc Holliday. Which direction, over? Tohle je trošičku lagovaný, protože Jo, Mr. jsem 1-3, třetí a ještě se jsem baví. nikoho Looks pretty nezabil. clear. Potom sade za stent, nebo jak se má. Keep your eyes peeled for hostiles. Má plán pad. Our guys Baví pretty tě to? exposed down there. Jo, než to zamíří, jak jsem mrtvej. to je dobře, ne? I see enemy movement, street level. To jsem se réta, kurva, oni se mi sedou před cestu. To strašně bouchá. Tringo's on the roof, straight ahead. Skrce. Co dělá? Asi bych si to mohl slyšet, že? Proč mě střílí bazukou? To se mi to seklo jako kráva. More guys coming in. Check the street level and rooftop. Má tank! Co vem taky? Ukradneš. Já mám asi vzít. Musíš napsat hack, tečka We got tam you a máš six. tam. You're clear. No opravdu, ale. Mám tu od máčkla. Zdej. Teď se mi to nehorázně seklo. To úplně máčkla. Proč jsem se Počkej. Já, mě to vůbec nic nejde, hej, ten Battle trojka, ty vole, vůbec, ale. Ale buď ticho, jo. Jo, máš. Ty tu hru ani nerozjedeš, tak buď ticho. Dojedu, ale seká se mi zvuk. No to jo. Jinak mi jde v pohodě. Načítá si to celý den, ta hra, vole. Fuck off this rooftop now, please. Roger. Can't go back down. Nezáviď. Find another way down. Díky, běhaj, ne? Jsme vzít, ať to prknou. Já chci taky bazuku, jak mám oni. Musíš jít za prezidentem Obamou a říct mu, ty zmrdeli jsem bazuku. No vážně za to nebude koukat žádný Američan. Jestli jo, tak Do it. No mě oni mají. No to máně. mají normálně. Bazuky. No máně, oni mají proti mě bazuky a já jenom samopal. Oni jsou totiž vyšší level. A to asi. Třeba to, že bys tu ty hry měl sedět co každý den, aspoň tak 14 hodin. Aby si... Jo, po půl hodině se mi zapnul jako Steam. pak, jo. Tak. Jako v té hře, myslím. Hurá, nasadil jsem do auta. Ale kdo se mi to? Město... Město Já taky si trošičku mě tak, jak bazukou. mám ten fraps, ten Skype dohromady. Jo, opravdu mám trošičku tak menší trošičku. seky vždycky. Kdybych to viděl To umět, zapni- to mi jede tak na 5 FPSek. A ještě natáčí, Ujpe, viděl. 0 FPS, ani to nehne. Oscar Mike, target location, over. A já chci říct, moru. Děláme tuhle myslí dneska. No a končím s tím, protože opravdu ono to je, Bro, America to was si nedovedete founded představit, by opravdu ono to je terrorists hodně, and opravdu těžký. What do you think the fucking Hrát a revolutionary kecat a war soustředit se na tu hru. history is determined by the Já jsem to, How did you já jsem to Jak nevěřil dává nějaký myčka, mu to jednomu nejde. let's playeru, No, že to je to. těžký. I often ask myself the same goddamn question. More, hej, to mi funguje F10 nebo co? Pán. Jo, ještě jsem uložil screenshoty, Jemu tak to starou bacha. takhle sekáš ta fotí, ne, ty vole. Jak mám vylízt z té hry, to mi nejde. Tady není nic, že by to mohl vypnout. Tady už tom šitku. Oj, on se ke mně přiklází. Jak Já mám nemám vypnout tu hru? pistoli. Normálně to dáš Jak hezká, mám jako to. vypnout hru? Ale já jsem nějak nastavil, aha, tady je back. Aha, to je back game. Logout. Uá! Fuj, mě zmálo. No, Vašku,
Teď jsem Moje to hovna. seklo. Ne, nemiluju, a už jsem já to neptej na tu stupidní otázku. Nebo co? Tě nám k obědu. Ty bude musel jsi kákáček tolik střílet. Jsem mi pár nábojů jenom. Dobrý, tady to pepelný, tady to AKčko. Hej, no, tak se vezmu tady to AKčko, sice úplně hnusný, má hnusný zaměřování, ale tak co já s tím. Aha! Ježiš, tohle na tom Battle úplně miluju, tady tu jejich combat arénu, nebo co to je? Mně se ta hra nechce lepnout. Já jsem dal exit a ona se mi nějak sepla. To myslíš ten planec? Shit, we got wounded NKIA in here. I got it. Mr. Maxwell, this is Zone 3. Pane bože! How copy? A kraj si z dvojku rozjedeš, nebo ne? Tak to nechápu, ty rozjedeš Planet Side 2 a nerozjedeš takovou kravidu jako je Planet Side. Oh, fuck, boys, we are attracting a lot of fucking attention. Co? Teď si řekl blbost. Can't cut the wire? I can't cut anything till this Ty si řekl, ty rozjedeš Planet Side 2, ale nerozjedeš takovou blbost jako Planet Side Ty 2. rozjedeš Crysis, ale nerozjedeš takovou blbost. Já jsem kouknu na video, jo, a napíšu do popisku, takže se... Co mám dělat? To bude to... Je, co? Počkej. Strana! Blackbird, did you get that? Follow the goddamn wire. No. Tady prolezeme tady tou. Nevím, co to je. Hele, myš. You okay in there? Prolezeme tou šachtou. Nothing to worry about. A tady bude něco úplně epický, jo. Koukejte se. Just get that wire cut. Tak, máme pěstí, no tak ne. A já to dám. Dobrý konec. A to bylo epické. A tohle mě úplně v té misi nebaví, abych se přiznal. Protože ty si pamatujete na mém starém kanále Safari 2027. Tak tam jsem tady u té mise skončil, jsem jen nenatočil tu misi, protože opravdu ta mise tady něco tak strašného tady. Tady je část té mise, že to je... Sorry, máte. Jo, mám celou obrazovku ve HD. Já mám celý Windows v HD. Jo, vypla se mi hra. Som, to stěsky. Tohle nemá lepší misi právě tu bouchačku. Měl lepší tady takovou kosit normálně, no. On ten těžký kulomet jako není moc dobré, jo. Takže se prostě pak třeba zapomenete, že máte v ruce těžký kulomet. A prostě schováte se takhle prostě, že to. Já to prostě dělám takhle, to. A musí sem vyházet ty granáty, vypatlanci jedí. No tak ten klome, vezmu třeba na 14 nábojů. No, děvasku, no. A teď se mi to upadlo. Haha. Říkám, za to může ten Skype Našla jako matky opravdu. kouknout. Kdybych natáčel bez toho Skype úplně pohodička.
Víš, jak ti to zalaguju, takhle. Bacha, ti to nezalaguju. Když běž, prosím tě, Blackburne, to zvládneš do auta aspoň. Tečko, no. Rozpoznal hádu. Ty pněte. Non-stop. A čím tam time? Non-stop. Chci jít non-stop s tebou, Vašku. Můžu s tebou žít non-stop. Proč? Jak chceš ty? Mám si vypnout Steam. No, Steam. Tak jo, Pokud se mi teď naštětá jsem tam tu polka blbou na misi. vypnutí Steamu. Dnes A bych ty s to vámi ukončíš. rozloučil. Mne opravdu vypadlo. Takže ahoj. Možná bude i v dalším let's play, nevím. Ahoj. Takže, Už to ukončil. ještě ne. Takže, Už to ukončil. s Bohem. Ne, no, Ahoj. prostě, čus. Ahoj.